Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Domácí mazlíčci neumí mluvit a tak neumí vyjádřit, co by od nás doopravdy chtěli. Nemusí to být jen pohlazení či dobré jídlo. Možná některou věc z tohoto videa váš mazlíček chce a ani o tom nevíte. Běhací kolo. Pokud si myslíte, že je vaše kočka příliš líná, tak jí pořiďte toto skvělé vypadající běhací kolo. Na internetu seženete rovnou několik druhů těchto kol. Dokonce si ho můžete podle DIY vyrobit sami. Toto kolo funguje díky jednoduchému točícímu se mechanismu, takže nepotřebuje žádnou energii. Pokud ale máte radši psy, tak se nemusíte ničeho obávat. Společnost zvaná Firepaw totiž vyrobila běhací pásy pro psy. Rád bych vás pozval na můj další kanál Just Fun, kde najdete nejvíce dechberoucí videa celého internetu, jako například povídání o Černobylu. Odkaz máte v popisku tohoto videa nebo vpravo nahoře na kartě. Pet Cube. Pokud necháváte své mazlíčky sami doma, tak pravděpodobně nechcete, aby vám tam nadělali spoušť. S tím vám může pomoci zařízení zvané Pet Cube. To se prodává v mnoha provedeních a díky němu můžete své mazlíčky sledovat a hrát si s nimi. Můžete například ovládat laser, který bude vaše kočka pronásledovat, nebo na ně mluvit přes reproduktor. V některých verzích jim dokonce můžete dávat pamlsky. Psí boty. Pokud máte psa, který rád chodí na procházky nebo přímo vyžaduje spoustu pohybu, tak by se mu mohl líbit následující doplněk. Podívejte se na tyto boty pro psa. Ty mohou být velmi užitečné především ve sněhu nebo v těžkém terénu, kde hrozí poranění pacek. Woof Washer. Tato podivně vypadající věc vám opravdu ulehčí koupání psa, především pokud máte doma velké plemeno. Tento kruh vám umožní umýt vašeho psa ze všech úhlů najednou. Někteří psi se sice neradi koupají, ale díky této vychytávce nebudou příliš dlouho trpět. Psí bouda. Ačkoliv většina psů spí v klasické boudě, tak někteří bydlí přímo ve vilách mezi boudami. Podívejte se například na tuto boudu, která byla inspirována budovou Bauhausu a kterou vyrobila německá společnost Best Friends Home. Ta se specializuje na výrobu unikátních boud pro psy. Tato bouda inspirovaná Bauhausem je z nerozbitného skla a robustního dřeva. Pokud se budete dívat na psí boudy, tak si můžete objednat i tuto obří, kterou musel dokonce přivést nákladák. Všechny tyto boudy se však nevyrovnají té, která vypadá jako Taj Mahal. Jen tak pro zajímavost, tato bouda by vás stála 40 000 dolarů, což je asi 857 000 korun českých anebo 32 000 eur. Tak jsme opět na konci tohoto videa, pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte hezký palec nahoru, video sdílejte svým přátelům a taky mě podpořte odběrem. To je pro dnešek všechno a uvidíme se opět někdy jindy. Zatím ahoj!